Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané B4. Zde se podíváme nyní do třetího cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Počkám. Tak, přečetli jste. Prohlížej cvičení 2. Přečti a napiš ano, ne v tomto cvičení se přesvědčíme, co si pamatujete z druhého cvičení. Dobře, tak to trošku prověříme. Přečtěte a podle článku je to pravda nebo to není pravda. Ano, palec nahoru i u vás je to pravda. Je sobota v tom článku. Ano, to je také pravda, ale je tam na jeho těle ještě jedna výjimka, ale je šedý. Ne, uši nemá bílé. Co má bílého? Kdo si to pamatuje? Packy. Také není pravda, protože ten pes je velký. Tak, chválí vás, Agátka. Takže teď je řada na vás, abyste to cvičení vypracovali samostatně, jenom mám pro vás ještě návrh. Ano, ne, můžete psát. Psacím. Záleží na vás. Nyní, prosím, přerušte video. Vyřešte, vraťte se, řešení porovnáme. Tak, děkuji. První věta. Je sobota. Podíváme se sem. Tady je to napsáno, to jste věděli. Doplnili jste. Ano. Pes je malý. Díváme se. Ten pes. Cezar je veliký pes. Takže tady je ne. Cezar je šedý. Tady je nápověda, je celý šedý. Ano. Takže sem jste napsali ano poslední. Uši má bílé. Takže tady vám pomohlo. Jen packy má bílé. Tak to pravda není. Takže sem jste napsali ne. Porovnáme řešení. Ano, ne. Ano, ne. Tak, zvládli jste to? Já si myslím, že úplně v pohodě.